Čau, říkám si Klaun. Vizory, jak už jste z úvodu mohli pochopit, tohle video je v 11 faktů o mně. Moje pravé jméno je Metadon. Je mi 12 let. Ano, mám rád čaj a keltskou foukací harmoniku. Co se týče filmu, tak moje nejoblíbenější jsou Annalies Michel. Od mála se zajímám o heavy metal, power metal a folk metal. Jsem zatraceně velký Klaun. Ještě donedávna jsem měl zubaře. Nemám rád kameleony, furt mám potřebu někomu vnocovat svůj černý humor. V životě jsem měl jenom bongo. A ještě nutno dodat, nemám rád akustickou kytaru a elektrickou kytaru. To byla strašně podstatná informace, ale já jsem ji samozřejmě říct musel. To je ode mě všechno, já se s vámi loučím a čus.